Já vás zdravím, lidi. Máme úterý večer, 8 hodin, což znamená co? Že začíná stream. A vzhledem k tomu, že jsem doteďka poslouchal projev Trumpa na Valném shromáždění OSN, tak samozřejmě to nemám ani spuštěný nic, ale tak jako to nevadí, protože to prostě spustím teďka. Hele lidi, já vás zdravím. OMG. Hrozně nahlas ta hra teďka vyletěla. Já vás zdravím. No. Budeme hrát opět... Opět Darkest Dungeon, protože a poněvadž ty XCOMy jsou úplně hruzostrašný. Jo, to prostě mě to nefunguje, takže... Tyjo, tam jsou hrozný zvuky. Tam jsou fakt tak hrozný zvuky. Co jsem tam udělal špatně od posledně? To přece nebylo takhle. Celková hlasitost 10, ty vole, to žve jako kráva. Malá chybka se vloudila, úplně malinkatá, protože jsem si neuvědomil, že jsem měl zapnutý timer, aby bylo jako do 8 hodin a teďka to, co bimbalo, tak byl ten zvuk toho timeru. No, stane se lidi. Hele lidi, já vás tady všechny zdravím. Moje milovaný moderátory Aleše Sofina, Richarda Krause, Emeta, Detura, Sagana, Hemze, Lucíka, Lukuleleho, Martina, Michala, Nepariama, Panbakad, Kajlera, Tomáše, Ukecaluse i Vlatece. Vlatec? Wow, no proč ne? A samozřejmě i Presy. Hele lidi, než začneme hrát, jo, tak vám musím vám něco povědět. Jo. Musím vám něco povědět. Hele, já nevím, koho napadlo dělat ty streamy na ty politické programy, jo. Asi jsem to byl teda já, jako jo, OK, ale to byl teda fakt pěkně debilní nápad, jo. Protože jsem třeba dneska si připravoval jednu nejmenovanou politickou stranu a její program má 4400 slov, je na nějakých 25 stránkách, jako je nudné jako prase a tak, jako jo. Fakt prostě vůbec nechápu, jak mě tohle mohlo někdy napadnout, jako opravdu to nechápu, jo. No nicméně prostě uvidíme, jak to dopadne s těma hostama, jo. Musím říct, že vůbec není jistý, že ty hosti budou, jo. A tak, jako jo. Skovám křížek, aby ještě mě... I když teďka zakázali šátky, tak doufám, že křížky se nezakážou. Hele lidi, tak jdeme na to. Darkest Dungeon, to chcete. A... Mimochodem dneska Martin Rota vydal super video, kde paroduje prostě toho Babiše s tou jeho reklamou, jo, a to teda jako bylo hodně povedený, jo, to bylo lidi hodně povedený. Takže, všichni tady chcípneme, ano Michale, tak nějak to bude. Storinko, taky tě zdravím, čau, hele, a teďka nevím, co budeme dělat, jo.
ale asi půjdeme někam umřít. Takže co je tady? Zabíj nekromantů učebník. Jo, tak tam nás jako, tam nás vyklepali. Dobře, tady vůbec už nepůjdeme, to je dlouhý. Takže hele, půjdeme tady. Tady je... Nebo králičí nora. Hele, králičí nora, nebo tady tohle. Hele, tak půjdeme do králičí nory, lidi. Půjdeme do králičí nory, bude sranda. Haha, stodinko, lol. Aha, alebo jako lol, tak jako dobrý, jako dobrý. Takže do králičí nory půjde pan Bária, rozhodně. Tak, ten je dobrý na dvojce, jo. Takže půjde Lukelele. No hele, a Storinka je nemocnici inkognito. Oho, že by šel inkognito. Hele, ne, nevezmeme Váriu. Vezmeme Okoslava. Hele, uděláme prostě brutálně... Hele, takže jo. Lucík, Hanako, Okoslav. Jsem chtěl udělat... Hele, chtěl jsem udělat to... Hele, zatím, presi, zatím jsem to ještě neřešil, se přiznám. Aleš Sofin, koukal se na Instaž, používáš iQOS. Hele, zatím jsem to jenom objednal, zkoušel jsem to, přišlo mi to dobrý a jako uvidíme. Teďka akorát nevím, jestli mám poslat jako Lukelého tady v téhle partě, jo, prostě. Okoslav, Hanako, Lucík, jo, prostě, tyhle, jako aby mu něco neudělali. No zkusíme to. Hele lidi, zkusíme to. Bude sranda. Jo, Martine, no, on brutálně naložil Madurovi, no, to je pravda. Takže vezmeme tři lopaty, vezmeme jídlo. Lidi, jak to, že jste ještě nikdo nenastudovali, co v té hře se má dělat, jako? Storinko, co myslíš ten note? Ty, hele, já abych ti řekl pravdu, tak já vůbec nevím, proč ho mám kupovat, ten note. Jo, mě to prostě... Já fakt nevím, proč ho kupovat. Ale vezmeme ještě jeden protijet, jenom tak jako cvičně. No a jdeme na to. Dobře, ten Node je úplně stejný jako ta S8 plusko, protože ho má Carlos. OK, to je ale ještě dobrý důvod. Já si napřed zjistím, jakou má Carlos kapacitu a tak, víš, jako, protože chápeš, jo, jako, že pořád jako, jo, nebo jestli vydají nějaký Node, třeba Gold nebo něco. Jo. No, jako já mám S8 plusko, jo, takže S8 plusko versus Node je plus minus stejná velikost, jo. Tak, co tak to tady vypadá? Takže jeden boj, druhý boj. Ty vole, no, dobře. Takže půjdeme asi tady nahoru napřed. Ty vole, no, co jsme tady vstoupili, tak už je to, jo. Okultní čmáranice, hele. Hanako, podívej se na okultní čmáranice. Nudné a nezajímavé. Tak, rožneme si. Tak, co pak to máme? Řezač vepřové začíná. To není dobře. Ale ty vole. Ale to není moc dobrý. To není moc dobrý. Tak. (Kly)
Takže švihneme asi krvácení, jo? 12, 8. Takže švihneme krvácení. To není dobrý. Co máme tady? Takže holka hodí ještě, takže tady hodíme na něho ještě tohle. Sněď, tak. No. Toto vypadá jako, že... Jo, tak zkusíme to. Zkusíme to, uvidíme. Pěkně. Tak, a teďka nějakou střelu bych prosil. Zhruba tak na všechny. Jo, to by mohlo jít. Tak, pojďme na to. OK. Takže zkusíme tady nějaký fet. Tady zkusíme opět ten průlom. Takže oko slave, pojď. Krásně to vyčistila. Krásně. Jo, počkej, já bych teďka potřeboval, jo, tady. Zkusíme tady toho dorazit. Tak. Prase ještě hraje, ale už nedlouho. Jo, tyhle, ty jsi úplně v pohodě s tím hákem, Lukulele. Social warriors, ty vole. Hele, takže počkat. Takže toto je nic. A toto je 4 až 8, tak zkusme to. Pěkně. Pěkně, ty vole, tady je toho hodně. OK, ty vole. No tak pojďme, dobře. Tak, co je tady ještě? Tady ještě jeden poklad. Je tady tohle, aha. Jsem to nějak minul, ty vole. Nenávist ke zvířatům, no proč ne? Tak, tady je zase bitva, jo? Takže si rožneme a jdeme na to. Jsou překvapení. No, jasně. No. Ty Aleši záznamy ovečka, ale vůbec nevím, o čem mluvíš teďka. Tak, takže. Ty vole, jako sekáč vepřů teda vypadá dost drsně, no. Tak hele, tady zkusíme hodit ty, ať... No to máš za odměnu, jo? To je prostě tak jako, že... Ne, tady ještě nadotkujeme tady tohle. Tak nenadotkujeme, OK. Tak a teďka... Šest 7 až 14. Ale jo, zkusme ho vyt... Ne, u toho bose, co jsem mu minule nedal, jsem teda opravdu ještě nebyl. Tak, tady zkusíme... To se teda moc nepovedlo. tak to už začíná být jako špatný. Ty vole. Takže to teda, ta dostala teda jako brutálně za uši, ty vole, no. Tak.
Tak, rychle to zafačujem a... Ty vole, já tady nemám žádný... Ty vole, koho... Ty vole, Hanako, ty vole, první výprava. Tomáši, čau, ty bláho, no. Ty vole, co mám dělat? Jako ona je mrtvá, ty bláho. A já nemám jak pomoct. To nevidím dobře, ty vole, no. Oh shit. Tak, ty vole, to se vůbec nepovedlo, ty vole, to se vůbec nedopovedlo. No ale jako inkognito, jako právě teďka jako tady umíráme, jako jo, prostě, a přiznám se, že to je asi jako celý můj plán, ty vole, ustoupit, pryč, fuj, pryč. Ty vole, nepřijdu prostě o Hanako, ty vole. Tak to nebyla jako z těch úspěšných výprav, ty vole. Ty vole, Lukule, ty vole, z česká pozitivní. No, ne, nezabili. Hele, MET, utekli jsme, takže jako pohoda, prostě pohoda. Jo, jako pohodička, jo, nic se neděje, no sice všichni jsou teda ve stresu jako prase, ale to se nedá nic dělat, jo, to se nedá nic dělat. Jo, jedině Lukele, ten je jako úplně v klidu, toho to vůbec nesere, ty vole, no. OK, takže to by bylo, no, tak to jsme pěkně v prdeli. No nic. Veterán nic, učedník střední. Jo, No. Zkusíme tu zátoku, ty vole. Takže, koho můžeme vzít? To jako Bária se nám nabízí, ty vole. A ne. Skyver vypadá, že může jít, jo. Skyver prostě jeden stres, ty vole. Skyvere, pojď. Tak. Pak rozhodně vezmeme Saxu. Přehdíž nic, tak Saxa prostě healuje. Že bychom vzali tu presi. No, ta presi má dva stresy, no. Tomáše vezmeme. Když Tomáš říkal, že odchází, tak vezmeme Tomáše, že jo. Tady už je to teda jako těch negativních traitů má teda milion, no. Vezmeme Tomáše. No a dozadu hodíme, koho hodíme dozadu. A nebo vezmeme Studinku? Hele, vezmeme Studinku. Vezmeme Studinku a koho dáme dozadu? Ty vole, Okoslav má jedno. Nějaká nemoc, další nemoc, to je v prdeli, ty vole, tetu presy, a že jo, asi jo, hele, vezmem tetu, teta presy má víc svých duší, ty vole, teta presy teda, no, jako, má dva stresy, no, jako, není úplně v cajku, hele, teta presy není úplně v cajku, Hmm.
jako krátká učedník, ale já vůbec nevěřím, že tady tohle bude lehký, jako jo. Ale tak... střední učedník, ty vole. Jsem se něm vůbec nechce, ty vole, tady je taky ten boss, jako. Ale zkusíme tu zátoku, ty vole. Aleše! Jo, pozor, Aleš je... Jo, Aleš je úplně čistý, no jasně, ty vole, takže tu presi nebereme a bereme Aleše. Ty bláho, já jsem si vůbec nevšiml. OK. Ale tak klidně běž, jako klidně běž, takže vezmeme jídlo. Vezmeme pochodně. A už nic brát nebudeme. Prostě musíme to udělat jenom takhle. Nedá se nic dělat. Ale šliš na výpravu, jupi, jupi, jupi. Ty vole, to je v prvi. No nic, tak napřed půjdeme tady dolů. Tak. Výborně. No, 100 zlatáků zase není taková bomba. Tak co pak tady bude? Ty vole, nějaká ryba. Ty vole, co ta ryba dělá? To se mně vůbec nelíbí. Takže rybu musíme asi co nejdřív fragnout. Tak, sněď. Výborně. To není dobře. OK. Tak, tady si. Tady si vystřelíme. O. Tak to nás... Tak. Ale takže tady... Tak, zkusíme ho ochromit. Výborně. Tak, a teďka zkusíme tady tenhle sek. 6 až 12, uvidíme. Ale jo. A teď, když se nám podaří krásný výstřel, tak jsou všichni mrtví, ale podaří se nám krásný výstřel. Saxa není teďka. Šla storinka. Ty vole, máme lopatu. Ty vole, já jsem si zapomněl vzít lopaty. Já jsem debil. No ještě, že mám nějaký. OMG. Tak, 60, 100, 100. Hele, takže, Aleši, zlikviduj tu past. Výborně, výborně. Jsem šťastný. Tak, a jdeme dál. Takže tady bude, OK. Takže tady bude nějaká truhla. Aleši, ber truhlu. Wow. Wow. A tady bude boj. A jsou překvapení. Což je dobře. Takže, a teďka je otázka. Co toto je? Šnek. Mořský červ. Ale já zkusím vystřelit. No. Tyhle mořské červy teda obrněné jako prase. Ale víš co, zkusíme jen tak pro jistotu tady toho vzadu zkusíme, tak zkusíme a to ještě znamená, jestli to musí podařit. A teďka jeden pěkný sek, pane Skyvere.
Tak nic. Výborně. Já se strefím, mohl být mrtvej, tyvo. Co udělá ten Šnek? Šnek je brutální. Tak. Hele, Šnekovi pro jistotu hodíme krvácení. A zkusíme ty díky. Jo. Krása. Jsem nechtěl, aby ten už hrál. A brilliant confluence of skill and purpose. Tak zkusíme vylečit aspoň trošku. Tak a teďka dorazíme tady tohle. Tak. Ty vole, Aleši, já jsem stihl jenom toho Trumpa, ty vole, jako prostě. Jako fakt, jako jsou hrozně šťastné, jako, že mě tak věříte, jo? Ale jako já fakt, jako já musím dávat i jako normální věci, jo? Jako, jo? Třeba chodit do práce a tak, jako. Tak, jdeme na boj. Co pak tady bude? Ty vole, nějaká medúza, ty krávo. Ale jsou překvapení, ale to je dobře. Jsou překvapení. Něco mě říká, že tu meduzu musíme zlikvidovat co nejdřív. Dvě poškození, jo. Tak po meduze je za chvíličku. Tak, teďka šaman. Tak, teďka co? Teďka asi... Teďka zkusíme šamana omráčit. Aha, šaman je daleko. Tak zkusíme omráčit toho bojovníka. Tak, Astriček, Skyver by mohl, jakože takhle oba dva, tak, krása, tak, ty vole, on ho léčí, no dobře, no, to mě nevadí, to mě jako nějak extrémně nevadí. Tohle mě třeba už vadí, jako. A tohle mě vadí hodně. No, takže takhle. To není dobrý, ale jo. Tak, teďka asi zkusíme takhle seknout. Nic lepšího mě nemá. Ty vole. Tak. Díky. Krása. Tak, teďka tady studinka musí... No, pět. Čekal jsem víc studinko, ale nevadí. Teď hraje on, že? Ty vole, ti řežou jako prase, ty vole. This expedition at least promises success. Hele, někomu dáme tady ten talisman. Takže Storince dáme talisman. Si myslím, že si ho Storinka zaslouží. Hele, takže moment, teďka ještě tady. No tak moc se teda tím jídlem neposílili, ale budíš. No jako musím říct, že ten projev toho Trumpa mě přišel minimálně zajímavý.
A jako jestli prostě to chce tak nějak jako vyhlásit jako novou nějakou Trumpovu doktrínu, jako prostě boj proti těm režimu, tak jako proč ne, no. Tak, aspoň hrajem, no. Takže zkusíme ty... Já, tak to bylo krásné, to bylo krásné. A teďka bychom je mohli pěkně... Jo, aspoň toho jednoho jsme dali. Výborně. Uzdrav ho, to mě vůbec nevadí. Aha, tak posil. Tak. Víš co, a když ho tak posílovat, tak já ho zkusím tady omráčit, aby si vůbec nezahrál. As the light gains Výborně. purchase, spirits are Tak. lifted, and purpose is made Tak, clear. teďka ho zkusíme. Pěk. Lidi, mám takový pocit, jako by mi to začínalo jít, jako jo. Co udělá ten šaman? No, radši ho zabijeme. Seize this momentum. Push on to the task's end. Ale kámen sněti, tak to se mu bude líbit asi. Tak, kde to jsme? Jo. Tak otevři tu... Ty vole, jako... Lidi, my zatím jsme jako se nám... My jsme otevřeli mraky krabic a ještě se nám nic nestalo, jako já úplně na to hledím, jako. Jak kdyby ta hra si řekla, už jsem ho utrápila dost, budu chvilku hodná. Ty vole. Ty vole, to je úplně... Tak a teďka už tady bude boj, takže si rožnem. Nemohl jsem třeba začít? Ne, nemohl. Dobře. The abyss returns even the boldest gaze. Proč jsem nezačínal? To je hnusný. Takže... Hele, nadotkujeme ryby, protože ty ryby dávají brutální damage. Tak, zkusíme to takhle. A teď to zkusíme takhle. Krása. Tak. Rozrušení, no. Tak, teďka zkusíme, počkat, ten má tři životy a dostane tři zranění, takže zkusíme tady tohle jako omráčit. Výborně. Tak, a teďka... Tak, teďka tady na něho zkusíme tady jako vystřelit z pistole. Jo, on ho. Dobře. Ale má pořád to obráčení, takže na kašlu to umřel. Krása. Tak, teďka zkusíme je takhle zabít těma díkama. No a teďka bych řekl, že na závěr si dáme jedno takové seknutí. Jde nám to, lidi. Překvapivě nám to jde, jako jo. Což znamená, že prostě už za chvilku jako musíme umřít. Tak, jsou překvapení. 25 životů, 14 životů. Dobře, takže... Takže zkusíme tady na to dát krvácení. Tak, tady tohle zkusíme nadotkovat taky.
ať trpí. Který bude jako takovej... Hele, já tady tohle považuji za hrozně nebezpečný, jo? Takže my zkusím rád omráčení. Tak, a tady si tak jako cvičně sekneme. No, pěkně, vcelku, pěkně, pěkně. Tak, co udělá tady tenhle? Výborně, nic, to se mně líbí. Co udělá tenhle? Ten ho vyléčí, dobře. Jo. Vzhledem k tomu, že ale že vůbec neví, že je na výpravě zatím, tak jako plný životy, pohoda, ty vole. No. Takže. Teď to asi zkusíme, jako co to udělá tohle. Aspoň jednoho. Dafuxi, no tak zkusí to může, že jo, jako. Já potřebuji jako potřebuji vylečit Skyvera jako jo. To já ho vylečím za 5, ty vole, to je úplně jedna. Ale jo, no za 4. A teď bych potřeboval se zbavit. Zkusme to. Oh! Aleš, výborně, výborně. A ne, ne, do Skyvera ne. Jo, klidně, klidně. Jo, do Tomáše můžeš. Do Tomáše můžeš. Tomáš má hodně životu. Tak. Přihodíme mu to krvácení. Takže 4. Má 4, výborně. Aha. Okay. Vylečíme. Ty vole. Funguje ti jenom zvuk a to člověče vůbec jako upřímně řečeno nevím. Obraz je černý, no tak jako fakt to může mít zhruba tak milion různých důvodů, jo. To fakt jako... Takže lidi, teďka už nevíme, co... Nevíme, co tady bude. Tak třeba pást, jasně. Jste se v klidu. Ale. Tomáš začíná být hamty, jo. Tak, rožneme si a jdeme dál. To je zase skvadr, ale jsou překvapení, což je dobře. Tak. Čtrnáct. Kritický zásah, ty vole, za 2, no, tak to je úžasné. Tak. Takže ještě takhle, krvácím, ty vole, tak. Tak, koho? Dvě poškození, 3 poškození a má 8 životů. Takže asi jako takhle omráčíme a... To jsem dělal teďka chybu, to jsem možná mohl udělat jinak. To jsem možná mohl udělat jinak, takže tady do toho tak praštíme. Ou, ty vole, co to bude, ty vole. Výborně. Garde. Cajk. Ty vole, už zase? Začíná se nám to nějak zvrhávat.
elbow blow. Such a terrible assault cannot be left unanswered. Nebylo dobře. To je snad první zásah do studinky, to jo. OK. A tak tohle asi přežijeme. Čau, čau, čau. Hele, a ty vole, jako já nemám žádný život, ty vole. Už zas. Jako ten stres mi nějak jako nevadí. Tak. Ty jsi mě neviděl nějaký klíček. Wealth beyond measure. Awarded to the brave and the foolhardy alike. Ty, máme tady ještě jednu tu, jako. Máme tady ještě jednu místnost. Hele, a když tady ještě jedna místnost, tak ho prostě prozkoumáme, jo, protože my se nebojíme a prostě vezmeme, chceme úplně všechno, co tady je. Něco mi říká, že je to hrozně špatný nápad, jo, jako já vím, že to je špatný nápad, jo, že jsem se měl bych být rád, že jsem rád a už tam nechodit, jo, ale tam nic nebylo, ty vole, poser, jo. Okay. The pungent odor abates. Nicméně udělali jsme to, ty jo. Tomáš má dokonce třetí level, ty jo. Velké frajer, zabiják, ty jo. Okay, plus 20 ke stresu. Stodinka. No. No. No, máme nějaký peníze, lidi. Takže pozor, tady máme nějakou... Jo. Takže to nechceme, protože teta Presi už jednu kadidelnici má. A to taky nechceme. Tak. Tak. No. Tak tato výprava se jako v celku povedla. Protože nikdo neumřel. A koho pošleme na další výpravu? Tetu Presi. Takže na další výpravu. Na další výpravu bude Grgur. Na další výpravu bude... Ty vole, Aleši?
Jsi jako osvědčil, vy znovu. Protože ty ani nemáš stres, jako ty přijdeš z výpravy, ty vole. Asi úplně v klidu. To mě naprosto mate. Takže potřebujeme někoho na třetí místo. Asi Saxa, ty vole, no. Já to nevidím jinak, asi Saxa. No a teďka potřebujeme někoho na dvojku, ty vole. Teoreticky by mohl Stigur. Tyhle, jako takhle, takže jde Stigur, bude Stigur. Stigur, Grgur, Saxa a Aleš. To mně přijde jako dobrý tým, hele. To mně přijde jako dobrý tým. Tak, a teďka bychom něco mohli... Protože máme peníze. Takže pošleme Okoslava. Pošleme Okoslava. Hele, moment. Víte co? Já se podívám, protože Okoslav jako zatím toho nic moc nepředvedl, jo? OK, tak tady... Třeba jsem se... Jako jestli třeba není jiný lukostřelec... Teda jiná ta darepačka, jako... Že bych ho najmul místo tohohle, no? Ale bohužel není. No nic, nevadí. Takže Okoslav, přestože nic nepředvedl, tak teda ho dáme do nemocnice a tady za 750 tohle vyléčíme. A přestože teda Lucík taky toho moc nepředvedl, tak mu vyléčíme ten modrý kašel, jo. 1400, úplně ničemu. Tak, jak jsme na tom se stresem? Jako Tomáš je malinko vystresovaný, je třeba říct, jo. Tomáš je malinko vystresovaný. Studinka je malinko vystresovaná. Ale takže Tomáš. Ty vole, to je drahý. To je hrozně drahý, proč je to tak drahý? Ty vole, nechci, aby to bylo, není ta hospoda levnější. Hele, takže Tome, skoč si, ty vole, tisíc, ježišmarja, skoč si do hospody. A studenka si zande do herny, no. OK. A to nemáme ani omylem, ty vole. Kdo jde na výpravu? Aleš, hele, pozor, Stigur, Grgur, Saxa, Aleš. Já se jenom tak jako podívám, jo, jako neberte to tak, že bych chtěl jako vylepšovat někoho, kdo se jmenuje shodou okolností jako já, jo. Ale on už má vylepšený ty, že? Protože tady se nějak dají ještě přidávat těm hrdinům. Ještě nějaký jako další ty, jo. Ach bože.
Což bychom možná mohli. My bychom možná mohli odemčít tyhle. Pozor, pozor, pozor. Saxa. Saxe můžeme. Ale my bychom mohli Saxe odemčít tady ten rozsudek. Jo. A rozsudek je něco. Ochromení. Takhle a takhle. Jo. Takže iluminace, takže toto je léčení, toto je ochromení, toto je to vyléčení a toto je jo. OK. Ty vole, Lukele, jako ty, hej, ty jako ty si jako Lukele, ty si myslíš jako že ty prachy tady jako že co? Ale sak se vylepšíme léčení, protože léčení je to, co potřebujeme, že jo? No. A teďka je teda otázka, kam půjdeme. Takže tady už je veterán, tady nechceme jít. Tady je učedník. Jo, tady je taky, jo, tam jsme byli teďka v té zátoce, že? Aha. No, toto je pěkný. Takže tady chceme jít a než půjdeme, anebo půjdeme a pak si zapálíme, ale OK. OK. OK, takže jo. No, to mně přijde jako dobrá ta. Takže, ještě si vezmeme jednu lopatu. Mraky jídla, protože jídlo je to, co potřebujeme. A o něco méně pochodní si vezmeme. A vezmeme si jeden obvaz. A jedno tohle. Tak, a jdeme na to. Jdeme na to. Přišlo mi, že tady proti těm rybám jsme celkem jako v pohodě. Možná se pletu. These salt soaked caverns are teeming with pelagic nightmares. They must be flushed out. Takže pojďme. Saxo, šáhni na to. Oltář chaotika, ty vole. Super, nic se nám nestalo. Jupí. Tak, teďka tady bude pas někde. Tak, dopadu ji odstraní. Odstraní ji tady Aleš prostě profesionálně, naprosto v klidu. Tak, a za to si můžeš šáhnout na oltář chaotika, Aleši. Pohoda. Tak, jdeme dál. Tak, tady je zase, toto prostě nechápu. Another mariner, another misfortune. Jako já nechápu, že když odstraním tu překážku, že dostanu tolik stresu, jako. Toto je mě úplně jako... Toto je pro mě naprosto nepochopitelné. Tak, ale se podívá do té ryby. Tak nic. Co by tam bylo? Ryba prostě. Prostě ryba. Fuf. Ty vole, to bude, teď to začne. Takže první boj, OK. OK, proč ne? Jdeme na to. Takže klasická sestava. Klasická sestava, takže dotka na šamana. Tak.
Takže tady na toho zkusím hodit krvácení, co se úplně jako nepovedlo. Tak. Takže ho zkusím aspoň ochromit. Výborně. No a tady jako dáme naše oblíbené. I když teoreticky ho můžeme ochromit. Přepochybuju, že zvládneme, ale zkusíme to EET. No. Žádná velká lampáda, ten ho vyléčí. Tak pojď. Pojď mi. Já si ty budu zkušeně uhnul. Ty vole, ty vole, Stigur jako prostě ruluje, Stigur ruluje. Jo, šaman to tam, ty vole. Šaman to tam poléčí, ty vole, dobře. Au. Takže víte co, zkusíme na dotkot, ty vole. Dobře. Ale když jsi tak odolné proti... Ale zkusme to. Výborně, odstranili jsme šamana. Tak. Saxa by se mohla vyléčit. No, za tři, nic moc. A tady bych prosil jedno skvělý EET. To je prostě paráda. Pouze pana. Pouze darebačka, ty vole. To je nějaký vzácný. Ty jo. Hele, počkat, Saxa je pana. OK. Saxa dostane jako je krásné kalich, ty jo, dobře. Tak, tady si vezmeme pochodeň. Cajk. Jo. Takže. Ty vole, ty bude. Finding the stuff is only the first test. OK, no, jako, ale tady to hraní jako na sebe se mi moc nelíbí, ale budíš. OK. Tak, pak to, jo. Takže Aleši, odstraníš, odstraní. Být pana, člověče, to je prostě povolání, jo. To je prostě jako... Ty vole, ta jako mě úplně... Je úplně divně z toho, jak v pohodě to zatím je, jako. Boj, boj. A boj. Dobře. Dobře, to by šlo. Se trošku mám strach z toho stresu, jako přijde mi, že ho nějak... Že ho nějak moc, ale OK. Ty vole, lupiči, ty už jsem dlouho neviděl. Proč nejsou třeba... Jakože překvapení. Ne, nemůžou být překvapení třeba, ne? Tak pojďme na to. Umři. Takže... Asi zkusíme ho oslepit, ne? Takhle. Výborně. Jo, do toho si klidně píchej, protože... Tak, teďka zkusíme to tady jako trošku očistit o jednoho. Tak, takhle. Zas ty bravky. Ho, netrefil. Takže...
takhle, vyléčíme se trošku. No, že by takhle, asi jo. Ty vole, jak to, že jdeš do sakci ty hajzle, ty vole? Confidence surges as the enemy crumbles. Ale víš co, Saxo, tak ještě jednou se zkus vylečit. No. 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 No tak jdeme dál, no. Jdeme dál. Tak co pak bude tady? Ty vole, zase ty žáby, ty vole. Ale tak žáby jsou aspoň... Takže nadotkujeme tady toho vzadu. Díky za odběr. Hele, asi zkusíme ochromit. Ochromíme tady tohle. Tak, krvácení hodíme asi na tohle, pro jistotu. Výborně. No a... Hele, a že bychom zkusili ještě ochromit tady tohle, jen tak jako cvičně. OK, tak. Dobře, klidně si ho uzdrav. Do saxy se ti chtělo píchat. To nebylo možná úplně vhodně řečeno. OK. Tak. Takže tady zkusíme krvácení. Výborně, jeden dole. Tak, opět zkusíme vyléčit Saxu a zkusíme vyléčit, ten má 4 životy, zkusíme ho vyléčit tady z tohohle, tak. Vezmeme mu ještě dotku, teď potřebuji zabít hlavně toho šamana. Ty vole. Tak to jste teda Grgura pěkně nasrali teďka. Takže takhle. Dobře, ono zase vyléčí. Nevyléčí. Možná udělal trošku chybu. Tak. Takže tento má 2 životy, umře. Tento má 3 životy, 4. Takže potřebujeme jenom tak jako lehce. Tady ti to bylo. Krása. No a teďka, totiž, když jste jako zbyli Grgura, tak teďka uvidíte, jako. Teď se Grgur prostě nasere a pěkně se doplní. Tak. A získali jsme lopatu. To je úžasné. Tak jdem. Tady si ještě vezmeme pochodeň. To je úplně krásný. Ale najíme se. Trošku, a jo, ještě si tady dáme sváču. Vidíte ten stres, jako ten stres může být trošku nepříjemný. Tak, ty vole, tady jsou. Inu tedy dobrá, takže klasika, dotka, to už umíme prostě, tady tohle už umíme. Tady máme jedno.
Krvácení kritický. Ale krvácení se nepovedlo. Takže tady máme jedno ochromení. To se taky nepovedlo. A tady máme a ještě jedno ochromení si dáme. Tak. Ty vole, nerozčilujte Grgura, vole. Nerozčilujte Grgura. No, dobře, ok, to vole frajersky. Takže. Takže tady jedno ochromení. Dozadu jedno krvácení. Jo, jako presi rozumíš, musíš to prostě jeden. Takže tady máme odolnost vůči krvácení, takže v tom případě... Aha. OK, takže tady tak. Oh, ty vole. Takže odolnost ochromení a co odolnost vůči EP? Tyhle. Ty on ještě neumřel? To jako mám tak trošku strach. Jo, aha, on to má výstavně dobře. Mám tak trošku strach, aby Stigur nebyl ve stresu, tyjo. Au. Takže Grgur se vyléčí. Krásně. Presi, to je slangový výraz pro takový ten úder toho křižáka. Víš, tady to fanatické obvinění, presi, jo, když se podíváš, no tak to je prostě, jak kdyby vytáhl účtenku, jo, sledují. Jo? Garde, dobře. To je jako brutálně se s něma. Ale tak, takže tady tohle ochromí. Tak ne, dobře. Tak co to krváci? Nic. Aspoň teďka bychom už mohli jet. Ani ne, tak ne, tak jako ne. Ty vole, to je jako teda jako mlátit tady ty, protože mají životu jako kráva. Oni mají životu jako kráva. Zkusím vyléčit aspoň trošku saxu. Fuh.
Tak co uděláš, rybíčko, vole? No, tak to se ti nepovedlo. To se ti nepovedlo a zhyň. Tak, zase ta krev, to vůbec nevím, na co ta krev je. Tak, máme klíčky? Máme klíček. Ne, ne, to není klíček. Aha. No to jsou zvědavý. Je to past. OK. Bazy nemáme. No nic, takže... Teď jsem to nepochopil. Já jsem tady tu místnost jako zapomněl vybrat? Jakože já jsem něco zapomněl vylut. Jo, jako já, no podívejte na to. Vy tady máme takovouhle obří ústřici. Ty vole, ještě že jsem to vzal. Uf. Uf. Já bych neřekl, že to bylo úplně v klidu. Jako, no. Málo peněz jsme z toho získali. A fresh irritant to some, a sanguine memory to me. Máme jenom 7000, teda. Hele, takže malomocný. Kdo je malomocný? Malomocný je Skyver. Takže Skyver dostane náramek, člověče. Skyver dostane náramek. Tak, darebačka. Kdo je darebačka? Okoslav je darebačka. Tyjo, jako to prostě, no dobře, no. To je jako poměrně drahé. Drahé jako vzácná jehlice, jako jo. Teda jako nevím, jestli to Okoslav zaslouží, jako. A pak je tady ještě... Vykradač hrobů. Kdo je vykradač hrobů? Aleš, že? Tyjo, tak jako, ale když má dvě věci, ty vole. Aleši, jako. Aleši. Mouse kamret, Shindy čau. Mouse kamret, co si myslím, mám zde 70 Kč za hodinu, no takže to je pěkně na prd mzda, no. Že to je jako dost špatná mzda. Takže rozhodíme skupinu. Ty vole, ale, jako Aleš, ty vole, ale jak to ten Aleš dělá, jako? On má dva stresy. Nový uživatel, člověče, ne, neřekl. Jak to, že má Aleš jenom dva stresy? To je hnus teda. Ale takže Tomáš půjde. Tomáš půjde. Stodinka půjde. Aleš půjde. Hele, a když Skyber dostal ten krásný náramek, tak půjde taky. Takhle bych to viděl. Tohle bych viděl na tým. Jako, ty, jako Aleši, prostě ty jako úplně prostě jako nic, jako pohoda, ty vole, a jako úplně v klidu, jo. Lopata se používá na ty odpadky, z kterých je stres, no jako myslíš na ty závaly?
To nechápu, jak to myslíš, člověče, teďka. No, však jako na to používám tu lopatu, tak to je jasný. No, hele, nicméně lidi, jdu si zapálit. A pak jdeme dál. OK, ale ještě zkusím si vzpomenout. Hele lidi, takže dáme si čurací pauzu, jo, 5 minutek, pohodička, jo. Znáte to. A takže za 5 minut zpátky. Takže vypnout kameru a vypnout mikrofon. Takže jsme zpátky. Asi jsem to teda pochopil, takže tu lopatu tam musím vždycky hodit, jo? Dobře, proč ne? Proč ne? Hele, podíváme se. Tak to už máme tady tyhle, tak ty nechceme. Vole, no to ani omylem, ty vole. Jak to, že je to tak drahý, jako, proč je to tak drahý? Aha.
Jo, jako čím... Ha, tak to je krásný Lamagalo, čau čau. No, co jsi říkal, že jde na oběd, nebo já nevím, něco takového. Lidi, takže já jako čím vyšší úroveň, tím dražší je to. No, tak to je teda brutálka. Nu, inu tedy dobrá, no. Jinu tedy dobrá, takže čím vyšší úroveň, tím dražší. No, tak to je teda skvělá zpráva. Gilded icons and dogmatic rituals. For some, a tonic against the bloodshed. Mě trhá úplně srdce, jako jo. Dobře, no. No nic, no. Asi tady nic víc nevymyslíme. Ještě podíváme se tady. Jo, to asi na to zkašlem. To je taky kravina. Ale tak studinka dostane prstýnek, jo. To musí dostat někdo vepředu, ty vole, někdo vepředu, Skyver. OK. OK, jdem na to. Takže tady máme... Tady jsme posledně dostali na hubu jak prase. Dobrý, jdeme na to. Takže vezmeme teda ještě dvě lopaty. Takže jedno tohle a jdeme. Fuf. No. No. Corruption has sucked the soil, sapping all good life from these groves. Let us burn out this evil. Bedna. Výborně, začíná to dobře. To jsem asi trošku zakřikl. Takže nadotkujeme. Nevadí. Musíme tady toho ochromit. Tak, teďka jsou druzy. Wow. Dobrý.
Krása. Tak. Krásný. Tak, to bychom mohli... Toho jednoho bychom mohli ukončit, že? Tak nic. Takže nadotkujeme tady tohle. Tak a... Tady tohle si ochromíme. Tak ne, no. Ale... Vy neumíte nic jiného než střílet. Maria. The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. Že by tady už nic nebylo, tak ne, no. Takže zkusím, tak nic. Tak co třeba tohle, to by mohlo, ne? Spod něco. Tak, ta se vyléčí. Teď to bude bolet, o, zase ne tolik. Tak tady bychom to mohli ukončit, krása. Tak. To mělo zabít, ale nevadí. Ne. Tak teď. Si děláš prdel ze mě. To bylo ještě takový brutální kritik, ty vole, no. No já se na něj nedostanu. Tak si snížím aspoň stres. Tak a teď už bych ho prosil jako dorazit. Počkat. Spravíme si družinu. Tak, co bude tady? Nic! Skvělé. Najdeme se, dobře. Tak, podívej se, co je tady v těch maťohách, Aleši. Ty, ale jsem šel se dvouma stresama, už má jenom jeden, jako jo. May we find victory. Krása. Takže koho nemáme rádi? Jo, tak tady hodíme jednu tikající dotku, tak nehodíme, dobře. Ale tady hodíme tikající, taky nehodíme, dobře. Tak se aspoň... Ne, tady dáme, zkusíme omráčit, to by se mohlo povést, výborně. Tak a tady zkusíme tak jako takový, jako trošku seknout. Tak, teď se ukažte vy. Ty
Ty vole, Tomáš teda dostává pěkně po prdeli. Tak, tady zkusíme teda znovu tu tikající dotku. Výborně. Co to je? Jo, to jsou ty stresy, že? Tak, tady bychom zkusili takový výstřel. OK. Tak, tady se vyléčíme. Tak ne, no, OK. Tak, zkusit tady dorazit. Taky nic. Prdele. Gently. This is how a life is taken. Tak, teď. Confidence surges as the enemy crumbles. No nic, takže takhle jako zlehka nadotkujeme. Pěkně zabrat teda. Ty vole, jak to, že neumřel? Poškození. Jo, dobře, takže vylečíme tady. Vylečíme Tomáše za krásné 4 životy. Lepší než drátem do oka. Tady toho zabijem. Success so clearly in view. Or is it because you speak in a light? Ale jo, celkem to jde. As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear. Tak, Aleši, podívej se do té mašiny. Ty vole. Aleš onemocněl. To je špatná zpráva. A handsome reward for a task well performed. Čeká přepad. A nic. Tam byl stán, toho jsem si ani nevšiml, čověče.
Ale není tady nakreslené, že tam byl, takže asi ne. Tak, takže klasika, dotka sem. Klasika, jo, vlastně to nemůžu nadotkovat, takže vystřelíme si. Zkusíme ochromit tady tohle. Paráda. A sekneme si do těch prvních dvou. Kritik. Krásný, krásný. No, taky kritik. Dobře. Tomáši, musíš se držet. Takže nadotkujeme tady tohle vzadu. A nebo taky ne. Vystřelíme si, výborně, jeden dole. Tak, zkusíme ochromit. Třeba tohle. Třeba. OK. Tak jsme ho nemuseli ochromovat. Tak, co tam s tím vzadu? Takže nadotkujeme. Jo, zkusíme ho nadotkovat. Co uděláš? A zkusíme ho zastřelit. Tak ne. Tak, vyléčíme. Zbavíme stresu. Zkus to otevřít. Typo, dobrá práce. Dobrá práce. No a jdeme dál, no. Mapa. Takže ještě dva boje. Takže jako... No já tady teďka dávám tu lopatu, jo. Jo, to se má kliknout na tu lopatu. Aha, no tak to jsme někde úplně jinde. To jsme nevěděli. Takže. Tyhle 14. Aha. Takže prostě zkusíme to. Tak nic. Takže klasik. Vole, Tome, co to bylo? Zkusíme omráčit tady toho houbaře. Ty vole, ještě nemoc. Do prdele. To jsem nechtěl, to jsem se teďka překlíkal, nevadí. OK.
Ty vole, teda jako ten Skyver je prostě držák, teda musím říct. Ale tady se dá protijet. A zkusme se tady vyléčit. Tak, tady je... No, aspoň něco, no. Čekal jsem víc. No, tady je... No, tady není modrý políčko nikde, Bary, jo. Jo, že tady na začát... Jo, ty vole, až tam... Máš pravdu, máš pravdu. Ty mapě rozumíš naprosto přesně. Ale mě tady zrovna umírá Tomáš, ty vole. Což není úplně ideální. Ty vole, jim to krytuje jak prase, ty vole. Takže zkusíme se najíst, kde máme to jídlo. OK. Sadím se, že vepředu na nás čeká poklad, ty vole, teda jako Skyver, ty jsi optimista. Tak, poslední fight. Ty vole, zase ty skurvení pavouci, ty vole. Ale Slavka mě překvapí, to je super. To je super. Takže zkusíme oslepit. To bychom mohli... Takže zkusíme takhle díky. Jo, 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 to bude, lidi, to bude. Zkusíme takhle vystřelit. A teďka, jestli jako Skyver nesklame, nebo jich. No a teďka jako teda půjdeme... Ty jako fakt jsou zvědavé, co v tom stanu najdeme teda jako jo. Ale víte co? Seru na ten stan, ty vole. Seru na ten stan. The agents of pestilence will yet be driven from our woods. Prostě seru na ten stan. Skyver nesmí chodit do toho, ty jo. Skyver nesmí chodit ve městě do herny, ty jo. Má zákaz. Takže, no, super. Super, super, super. Takže Stigur může jít. Kdo dál? Voltis. Ezak už dlouho nebyl. No a vezmeme tu presy. No.
zdrcující nemoc. No, radši to vylečíme pro jistotu. Co má studinka? Bolest žaludku. OK. Tak to taky vylečíme pro jistotu. No. A ten stres. Ještě jsi nebyl, no, inkognito, ještě jsi nebyl, jako zatím si tě nechávám v záloze. Protože... Přeba... No, vidíš. Když mohl bych tě zjít místo té presy, člověče, když o tom tak uvažuju. Takže vy chcete jít. OK. Varia, pojďme. A inkognito. Takže Varia, Voltis. No tak, jako, chtěli jste to sami. Chtěli jste to sami. Chtěli jste to sami. Ty vole, asi no. Tak ale máme nějaký peníze, jo. Máme nějaký peníze. Pozor, střelkyně zkuše. Kde je střelkyně zkuše? Střelkyně zkuše je Lucík. Lucík je střelkyně zkuše. Takže dostane takovýhle super na zvýšení krytu. Hele, ty vole, Lucíku. Nervozita, ty vole, je špatný rys, ty vole. Počkat, podíváme se. Tady. 1500, ty vole. Ne, ty vole, to prostě nedá. Tak, Tomáš. Ty vole, toto. Ale Tome. Před Tomáš je trošku vystresovaný. Tak si za nehorázný peníze si skočí tady do hospody. Okoslav, egománie tu. Hanako, čau! Hanako, žiješ? To je všechno, co ti řeknu. Okoslava pošleme modlit a Hanako teda pošleme do herny, no. Lucíka Grgur, ty vole, musí vydržet, že nemáme prachy, ty vole. Nemáme prachy. Nemáme co prodat, ty vole, to v prdeli. Tak jdem na to. Takže zabij se schlou babiznu v žádném případě. Střední v žádném případě. Co máme tady? Krátká učedník. To je veterán. Krátká učedník. Krátká učedník, ty vole. To je to DLCčko, tam mám jako strach jít, jako vyloženě. OK. Střední učedník, ty vole. Ale to, až budeme mět Stigura, Tomáše... A
bych potřeboval vzít tyhle. Saxu bych ještě potřeboval trošku. Ještě saxu bych potřeboval, nebo stodinku, tyhle. Já potřebuji jednu tu léčitelku sebou určitě, no. Tak jsem bohužel stodinka onemocněla. Že ten Skyver, tyhle, no, uvidíme, hele. Tady mám co? Jo, tady mám plně na prd. To přesně, to je to, co chceš, vole. To je to, co chceš. Uranušáku, čau, čau. Hanako, je to hrozně těžký. Je to hrozně těžký, protože jsem idiot a zkomplikoval jsem si to těma hostama, víš, takže se teďka snažím sehnat ty hosty a vůbec nevím. Jo, takže prostě podle toho, jestli seženu nějaký host, ale možná třeba vůbec žádný neseženu, tak podle toho se bude to probírat. No, to je jako prostě, jako jednáme, jo, ale není to jednoduché. Hele lidi, víte co? Já si jdu zapálit. Teda. Já si jdu zapálit. Ale Uranušáku, asi takhle, jo. Prostě přiznám se, že jsem jako teda
nerozházel sítě na všechny strany a tak, jako, že přece jenom jsou tak trošku limitovaný, že mimo jiné musím tvořit i nějaký hodnoty, jo, a tak, jo, a... Travisy... vůbec nevím, že včera byla na ČT předvolební debata. Lamagalo, jako to je v celku v pohodě, jo? Jako, tady, jako spíš tady jako není problém, jako hele, jako takhle, jo? Řeknu vám to lidi asi takhle. Jestli se to povede, tak možná budete překvapení, jo? A jestli se to nepovede, tak jako prostě budete taky překvapení, že vůbec jako v pátek budu streamovat, že jo, známe se, jo? Takže asi takhle, no. Jako takhle, že asi takhle. Jo, a jako hlavně prostě neberme to tak. Jo. Králíčí nora zní dobře. 3000, 3 ty, 3002 obrazy. Herbu máme mraky, ty vole. Tady jsme ještě nebyli, jako. Hele, tady jsme ještě nebyli. Takže konec konců, kluci, když jste tam chtěli jít, tak jdeme. Cože? Nechci. Však to mám tady hrdiny. Jo, aha, voltage je nula. Voltage je nula. Teďka jako přiznám se, že tady tato hláška, tyhle, mě v celku jako teda, on asi nechci pokračovat teda, dobře, OK, ukecali jste mě, takže jdeme sem, no, asi jo, mě trošku vyděsilo teda. Vezmeme dvě lopaty, vezmeme mraky žrádla. Musíme šetřit. Jo, to já vím, jako, to vím, že jsou ty debaty, ale jako nesledoval jsem je. Přiznám se, že ten formát jako mě příliš nebaví. Jo? Jako to je takový, dle mě, mlácení prázdný slámy. No. Ty vole, to je velký jak prase, ty vole. Takže půjdeme, jo, půjdeme tady dolů a pak půjdeme tady, jo, OK. Tak jo. Ty vole, jsou překvapení, to je super. Takže, co uděláme? Tady jsme si nějakou... Oh, ty vole, krása. Tak. No, to možná... Ty vole, výborně. Tak zkusme to. Krása. No ale tak to nepůjde pořád, že jo? Jako to se jako nebudeme naivní. Tady nic není. OK. Tak jdem dál, no.
Tak, tady máme... Hele, inkognito, je to na tobě, jo? OK, něco inkognito, něco získal, dobře. Tak, tady máme past. 50, 80, 90, 60. To znělo hrozně dobře, takže Ezekiel to odstraní, protože je dobrý, výborně. Tak, a jdeme teda sem, no. Ale inkognito, tak zkus to. Výborně, dárky máme rádi. Ty vole, jídlo? Tak jo, najíme se. Tak, a tady určitě nebude žádný boj, že jo? The way is lit. The path is clear. Jo, žádný boj tady nemohli mě třeba to? Nemohli asi. Tak, musíme pokusat tady tohle, protože ten naháže takové ten hnusné ten. A dělá stres, jako třeba teď. Ne? Ty to jako normálně kouřím, jako, nebo já nevím, jak to myslíš. Takže zkusíme ochromit tady tohle. Výborně. Tak, teďka zkusíme... všechny jako oblbnout. Já jsem zapomněl, že ho to posune dopředu, já jsem idiot. Vydrž. OK. Tak. Výborně. Tak, teďka zkusíme ještě jednou teda tady tohle ochromit. Dává na krásu. Ten má minus. No tak zkusme. Výborně. Ale víš co, Bary, máme obvazy. Aha, nemáme obvazy, sorry. Sorry. Zkus tady toho dorazit. Krása. Někdy to uhýbá. Tak, sklizeň. Krváceň. Krásně. Tak, teďka tady tohle pokoušeme. Ten umřel. Teďka zkusíme tady toho zabít. Oho, nádhera. Zebereme všechno, co tady bylo. A jdeme pryč. Ale víš co, Bario? Trošku se najes. Jako ne moc, nejsi přežraný, ale trošku jako. Tak, inkognito si přečte tady ty knížky. OK. Rožneme si. Bude tady něco? Pas tady byla, podívejme na to. To je příjemné.
tady nic není. Tak. Takže klikneme na lopatu a tím získáme stres. To je úplně, to je lifehack tady tohle. Pytel je prázdný, no proč ne? Takže... Prožneme si a jdeme do dalšího boje. Loupežníci, překvapení loupežníci. Travisi, to je, ta krabička je taková ta nová, nová cigareta, která prostě je, tu budu jako aplikovat, no. Víte, co tady porovno doděláme pro jistotu. A... Asi jedno. Stejně si ho uchnou. Ne, ještě jsem mu nepoužil, jo? Ještě jsem mu teprve to dovezl. Toto by totiž mělo být na úplně jiný principu. To je na ohřívání toho tabáku. Nemáte někdo nápad, jak jako co udělat, aby inkognito neumřel? Confidence surges as the enemy crumbles. Čau, čau, Honako. Tyhle, to není dobře. Continue the onslaught. Destroy them all. Ale našli jsme nové jídla, takže inkognito se může najíst. To je maximum, co se pro tebe jako schopné udělat. A jdem dál. Skládáme se zase. In radiance may we find victory. OK. Železná pana Ezak se podívá. To bylo úplně dobrý. To už vůbec nebylo dobrý. OK, prázdno, jdeme dál. Ty vole, to je v prdeli, ty vole, jako. Ale jo, ale to jo. Jsou překvapení, nevadí, nevadí, nevadí. Krásný. Tak, Mario, drž se. Zkusíme ochromu. Výborně. A hrajem. Sežer ho.
potřeba jít dodělat. Že jsem nedržel hubu. Tak, inkognito, prosím. Výborně. Výborně, výborně, výborně. And improvement. Tak, poskládáme skupinu a jdeme dál. Tak, Ezekiel si přečte knížky. No, tak to jako pořád není jako tak hrozný. The light, the promise of safety. Tak, to bychom měli, ale ještě to zkusíme projít celý, že jo? Ty vole. Najíme se. Ty se taky najes, ty se taky najes. The match is struck. A blazing star is born. OK. Máme to. Máme to, sice teda nemoc slavně, ale... Ty bylo jenom 2 litry. To není dobrý. To není úplně dobrý lidi. Tak máme tady takové posrané přívěšek, které prodáme za 1125, no dobře. Nicméně jediné, co je super, že teda nejsou moc jako z té výpravy dobytí, jako jo. To je aspoň tak jako jedna pozitivní zpráva, no. Tomáš se teda jako moc z toho stresu nezbavil. Co nás čeká za mise? Sebemrskač. No, podívejme na to. Takže sem půjdem, protože Grgur dostane tady takovou krásnou kápi. No tak sem půjdem. Takže Okoslav. Okoslav může jít do fajtu. Takže Okoslav půjde. Presy. Může jít do fajtu, takže půjde. Hele, Saxa teda na tom není zrovna nejlíp, jo. Ale Stodinka je na tom něco líp. Takže Stodinka půjde. A koho jim tam přihodíme? Skyver? Hanako je dozadu. A Lukule dlouho nebyl. Lukule půjde. No, to bych řekl, že je dobrá sestava. Tak. Tady tu kravinu 15 na ochromovací dovednost. Kdo pak ochromuje?
takže Storinka dostane tady takovýho krásného přívěšek ze slonem. To si myslím, že je hezký. Čau, čau, Lamagelo. Koho máme v dostavníku? No. Tomáš. Tomáš si zamedituje. Tyhle, nepotřebuji zvýšit počet míst na dvě, ty vole, já potřebuji slevnit tu... Já potřebuji slevnit tu službu, jako bych v celku... Takže já teďka uvažuji, jestli... máme... Já teďka nevím, jestli je dobrý jako vzít, vylepšit ty kasárna a nabrat ještě jako další hrdiny. Protože tím těma jednoduchýma misema creature has a weakness. The wise hero trains for what he will face. Těma jednoduchýma misema. Hele, MT, Okamura je úplně jiná strana, než strana, která tam má Volte Čecha, což je František Rýhoček, to jsou Zemanovci. Jen tak for the record. No. Tak, léčení. Hele, jako jdeme na to. Nesmíme se toho bát. Nesmíme se toho bát. Vezmeme dvě lopaty. Jídlo. Tohle. A jdeme na to. Hurá. Jako jasně, Bário, ty vole, můžu jako zlepšovat plno věcí, ty vole, ale nemám na to, jako chápeš to? Jako já jsem prostě v permanentní prdeli, ty vole. Tak, hele, Storinko, přečti si ty knížky. Ty vole, to je špatně, temné pokušení, co to zase je, sakra, no to je jedno. The light, the promise of safety. No, aspoň něco. Tak, co pak tady máme? Takže, tady tohle může jako bodnout. No tak zkusme to. Ty vole, to je nádhera. Tady ten může hodit krvácení. Tak to hodíme tady dozadu.
Super. Tady ta může někomu hodit ochromení, tak zkusme to na tohle kreténa. To vyšlo a tady někdo háže morový granáty. Což je směť. OK. Au. Dobrý. To není dobrý. To vůbec není dobrý. To je dobrý. Tak. Zkusíme ho, ne, tak to se nepovedlo. Zkusíme ho ochromit, no, anebo tak. Bubny apokalypsy, to nezní moc dobře. Ty vole, ty bys chtěla protijet, jo? Ale tady ho máš, ty vole. A za to prosím tě, zabij tady všechny. Výborně. Výborně, výborně. Ty vole, to je, tady je věcí. Tak jdem dál, no. Hele, takže, presi se podívá do vědničky, ty vole, šikovná, šikovná. A presi se... Cože? Bože, zabiják lidí, ty vole, teda storinkou jedeš, jedeš. Ale. Ty vole, že by to dala, ty vole, jako Okoslav, zkus to. No. Podstatně víc, než jsem čekal. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. In radiance, may we find. Tak, co pak máme tady? Pavouci, nebudou překvapení, nebudou dobře. Takže zkusíme tady. Tak to nic. Tak, co třeba tady tohle? To by mohlo něco natíkat, ne? Au. Zabije. Takže zkusíme se doplnit životy tady z tohle. Another abomination cleansed from our lands. Fakt, že jsem možná mohl vylečit ten jed. Ty vole, další jed. Takže Bario, ty jsi chtěl jako pavoukům, jo? Slowly, gently. Tak tady je máš teda. This is how a life is taken. Back to the pit. To není dobrý. Kolik máme toho? Takže zkusíme ho zabít a jdeme. Tak, hele, studinko a koukni na to, co to je. Obětníka. OK, výborně. Dobrý, sto zlatek. Lehíme se, proč ne? Kurva. Blbá past. Jejda, tady nic není. Tak jo. No, tak jako zatím jako dobrý. No. Jsme v polovině. A jako dobrý.
Ty už zase chcete jíst? Jste se posrali? Kolik si myslíte, že jsem toho jídla vzal? To je na léčení, to není jako na jídlo. No nic. Tak, a jdeme na to. Už zase? And purpose is made clear. Odvaž se, a vyber tady tohle. Výborně. The way is lit. The path is clear. We require all the strength to follow it. To mě nějak jako výrazně nebolí. Mechanical hazards possessed by evil intent. Kurva, ty vole. A handsome reward for a task well performed. Ty vole. No dobrý, no. Korist. If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption. Takže tady bude boj. No, to by možná mohlo jít. Dazed, reeling. Proč? Krvácej. Už nemáme proti, nemáme nic. Pěkně. No to nebude pěkně. Takže ta se vyléčí, ten má 4 životy, ten má 6, tak zkusíme tady třeba. Super. Tak zkusíme ho vyrazit, paráda. A máme protijet, máme protijet, máme protijet, dej si protijet, výborně. Tyhle, už nemáme žádný ty, žádný jídlo, tyhle, doufám, že nebudu. Hele, jsme tady, tak ty vole, jako už snad nebudete chtít jíst, ty vole. Ty vole, to je nějaký potapěč. No. Tyhle, to by mohlo vyjít, zkusme to. Vyšlo to. Takže... Takže tady dáme dotku. Co uděláte vy, šmik? Au. To už tak jako zastane nevadí. To už jako přežijeme nějak. Zkusíme toho potapěče
ochromit. Výborně. Tak a teď bychom mohli dát takovou tu našu oblíbenou. Tak, výborně. Tak, tady toho zkusíme dorazit. Výborně. Tak, teďka ochromíme to prase. Krásná práce. Tak, a teďka jdeme na to. A teď ho budeme mlátit, dokud neumře. To zní jako dobrý plán. A už umřel. Tak já bych si s dovolením zkusil ještě... Krásný. Tak, máme všecko. Paráda. Parádička. You are doing just work ending them. No, sice nějaké velké business toho nebude. Jak to, že studinka nemocná zase? No, podíváme se, co máme tady. Takže Stigur je ready. Co tady máme? Jo, takže pozor, Grgur dostane tady tuhle nádhernou kapuci. A tady tuhle nikdo nechce. Tak. Takže... Pak může jít, tyhle. Skyber může jít, Incognito Baria. A Hanako, jo. Jo. Proč to má nějaký léčení, tyhle. Hele, takže Hanako. Ty vole, za 900, jo, to je hrozný. A pozor, cože? Děláte prdel, vole. To léčí jenom lidi vzadu? No to mě teda poser, ty vole. Prostě tak jako, Ježíši Kriste, tak jako nějaký dobrodružství, ne, tyva. No. Tak, jsem určitě... Tady jsme, střední nechci.
nechci účetník, jo. Ne, to taky nechci. Ty, já nemám kam jít, ty vole. Střední účetník, krátká vetra, to určitě ne. Dlouhá účetník, ty vole. No, to je teda bomba. Krátká učedník, střední učedník. No tady získám druhou tu kapuci, ty vole, no tak to je úžasný teda. Zabij se sklou babiznu nebo zabij nekromanta, ty vole, to je prostě úžasný. No. No. Tak ryze teoreticky může jít Stigur. Ryze teoreticky může jít Presy. Ryze teoreticky může jít Hanako. Že by šel Skyver. Tak mohl by Skyver. I Bária by mohl. Bože, no nic, takže, ale stolinka už je na trojice, tyjo, stolinka je na trojice, pozor. Takže stolinka je zase jako nemocná, jo, prostě jako já to nechápu. Znuděnost, tyjo, ano. Tak jdeme léčit znuděnost, tyjo, jako prostě. Lesaxa. Saxa se dá zmrzkat, ne, to prostě, hele, dva stresy, to už si nějak vyléčí, jako dva stresy nebudeme léčit, to je prostě, když teda Aleš, jako, Aleš, je třeba říct, že Aleš prostě, tohle, počkej, Aleš, ze stresu ulevuje pouze modlitbou, no, tak to je jediný, co tady zrovna teďka nefunguje, no. OK. Dobře. Ale víte, co vám řeknu? Stigur nikam nepůjde. Půjde Skyver. A půjde Bária. Přes Stigura si necháme pěkně na tu další misi. Nejradši bych vzal tu Saxu, ty vole. No ale vyzkoušíme Hanako, uvidíme. Hanako byla jenom chvilku, málem umřela, takže vyzkoušíme Hanako. Lucik se nám nenápadně tady uzdravuje. OK, jdeme na to.
A nicméně kam teda půjdem? No, asi tady, no. Do zátoky, teda tam jsou ty potvory, tyjo. Vezmeme dvě lopaty, mraky jídla. Šest pochodní, tak. A prostě jdeme, to nějak zvládneme, bude sranda. Zpátky, tyhle, ale já musím, tyhle, no do prdele, tyhle. To možná nebyl úplně dobrý nápad tady tohle. 70, 60, 80, tak, presy. Past, výborně. Si další past. Rožneme si, jedno to vidíme. Tak, co pak tady máme? Tady máme nějakou divnou studánku. Hanako na píse. Jo, úplně v pohodě, ty vole. O tak, ty vole. To normálně vyšlo. Tak, tady máme prázdnou místnost. Průzkum bude. Super. Jdem dál. Tak Hanako, za to si můžeš tady podívat, co je v tom baťohu. Ty vole. Ty vole. Super. Super. A jste se děcka v klidu. Tak, co bude tady dál? Ty vole, zase žádný boj. Tak ano, tady máme truhličku. Nevím, co to přesně znamená, vylejší, ale vem to. Vždycky to je jako tady to bude, jako tady dostaneme hrozně na prdel, jako. Ty vole, tady nic není prostě. Tak, podívej se do té ryby, Hanako. OK, najeste se, klidu. A, ty vole, dva boje po sobě, no, tak jo. Tak, Hanako, podívej se do bedny. Si zapojoval. Tak. Nepřekvapili jsme je, no jasně, na co bychom je překvapovali, proč, že jo. No ale tak moc jim nevede. Takže, jeden krásný... Ty vole, Skyver, výborně. Jo, takže dobře, ono to léčí. No, ono se teda neléčí. OK. Great.
Light is the weapon that cuts on its own. Tak ještě jednou to nahodíme. Jo, to by šlo. Ty vole. Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. The way is lit. The path is clear. Okay, dobrý. We require only the strength to follow it. Nemohli bysme je konečně už překvapit. Nešlo by to. Tak, zkusíme krvácení. Ale to prostě Skyverovi absolutně nevadí. To je prostě úplně všední den, jako když ho někdo takhle podá. Tak, ještě mu tady přihodíme trošku té sněti. Má o čem přemýšlet. Bária, výborně. Teďka zkusíme to takhle. Ty vole, jako nebezpečný krajčí, nebezpečný krajčí. Já mám pocit, že Nováková je dokonce šéfka tého. Takže, co zahodíme? Obvaz, obvaz prostě nepotřebujeme. K čemu obvazy? Obvazy jsou k čemu. Tak, a toto má 1000 zlaťáků hodnotu. Jo, tady je nějaké předmět, tak si myslím, tak to pěkně naskládáme a jdeme. Živý průzkum. Jo, krása, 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 krása. Ty vole, výborně lidi. Takže už jenom jeden boj. Pesinka se tady prohrabe v té rybě. Another mariner. OK. Another misfortune. Ty vole, to je lifehack, ty lopaty. Jdeme, no. The promise of safety. No, OK. OK. Tak, zkusíme tady otravit ty vzadu. Aspoň jednoho teda. Tak, teď to druhý, jo. Pokud se nám nezvýší stres, tak to nějak rozchodíme, jako jo. Tak. Au. Dobře, ty vole, buď v klidu. Skyvere, ty vole, v klidu, pohoda. Ale já si myslím, že mám něco, čím bych tě vylečil. Hele, nemám, ale jako v klidu. Prostě hlavně to chce klid. Kritický zásah, ty vole. To není úplně to nejlepší léčení, no, ale budiš. Skyver jede jako prase, tyhle. Slowly, gently. This is how a life is taken. Skyvere, vydrž, vydrž. Já ho tady rychle zabiju.
destroy them all. Tak to asi nechci. Tak teďka rychle otevřeme tady tuhle truhu. A my učím otevřít třeba to lopatou. A... Tyjo, jak mám teďka vylečit Skyvera rychle? Tak. Takhle, výborně. Tak, to už přežijeme. Jdem dál. Uf, ježišmarja. V klidu. Skyver je v klidu, už je to v pohodě. Z tohohle se dostaneme, ale chci to vylutovat celý. Proč? Protože jsou prostě Stigur, který vždycky lutuje úplně všechno. No a Hanako to trošku nerozchodila, tady otvírání těch beden. Ale nevadí. Nevadí. Máme to za sebou. Pohoda. Uf. Tyjo, mraky peněz. Protože Skyver nemocnej, tyjo. Sebemrskač, OK. A fresh irritant to some. A sanguine memory to me. Bože. No. Hanako to trošku nedala, teda je třeba říct. Svoji první výpravu, ale tak jako v pohodě. Takže Aleš. OK. To je na tom ještě blbě. Studinka. Jo. Tak. Saxa zase, to dojde. Jo, ty dva body. No a Hanako dáme. Hanako pošleme asi do hospody. OK. No. Ta hra je zlá, no. Ta hra je zlá. Takže s kým půjdeme? Hele, Bária si myslím, že si zaslouží provětrat. Jo, Incognito si myslím, že si zaslouží provětrat. Saxa? No jasně, tyvo, počkat, já potřebujem. To je v prdeli, tyvo, já potřebuju... Ty bláho. Teda díky za host, a akorát teda nevím, jestli to je úplně ten nejlepší nápad, ale proč ne, proč ne? Každopádně pohodlně se usaďte a sledujte naprosto zlou hru, no. No já asi totiž... Hele, bonsoir. Ty bláho, co to jsem šoket teďka, jako mě. Hele, asi změníme. Ještě Saxe. Asi změníme Saxe.
Takhle. Protože tady tohle je úplně k ničemu. A tohle vyhodíme, tohle přidáme, což znamená, že ta saxa bude moct být až vzadu. Takže saxu hodíme sem. A teď potřebujeme ještě někoho. Jedna, dva. No, to není úplně dobrý. Ty vole, ty vole. No někdo to hostnul. A přiznám se, že vůbec nevím kdo, ale díky za ten host. A uvidíme. Vůbec netuším. Presitu. Voltise, že bychom vzali. Vezmeme Voltise. Proč ne Voltise? Jako ty bláho. O čem uvažuju? Vezmeme Voltise. Tak. No nicméně, ještě teda. Tak, toto už nevylepšíme. A sharper sword, a stronger shield, anything to prolong a soldier's life. Máme relativně nějaký peníze, jako jo. Nechápu, jak se to stalo, ale prostě je to super, jo. Protože peníze jako je to, co chcete. A nesmíme zase jako moc utrácet, jo. Tak. A ještě Tomáš dostane, tak. Tak jako inkognito, co na to říct? Tak, máme skupinu. Toto už máme. Veterán nic. Wow. No takže zátoka je Zátoka je poslední, kam můžeme jít. No jasně, saxo, jdem na to. Takže dvě lopaty, mraky jídla, a nějaký pochodně. OK, vezmeme jeden protijet a jeden obvaz, tak. Mě spíš to, že jako předpokládám, že to byli ti nějací. Se s vámi podívám, ty bláho. We were fast.
Probably need to upgrade their weapons as well, or at least their armor. It's gonna be a long one. No ale to je asi pochopitelný, protože to byli Francouzi teda, jo. OK, takže boj hned tady, no dobře. OK, OK, tak. Takže zkusíme ochromení. As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear. Takže zkusíme bleeding. Tak nic. Takže zkusíme ještě jedno ochromení. Předtím streamoval ten borec, co mě hostnul, tak předtím streamoval Darkest Dungeon, jo? Takže předpokládám, že kvůli tomu asi. Ale takže se zkusíme vyléčit. Their formation is broken. Maintain the offensive. No a tady dáme to krvácení, to by bylo aspoň na jednoho. A ještě jednou to krvácení, proč ne? Sakra. Ale takže inkognito. Tyhle krytem. Zkusíme ho ochromit. To dělá. Takže ochromíme tady tohodle. Co pak bude dělat meduza, ty vole? A ochromení, no tak to je hezký teda. No to vůbec není dobrý, jako. To vůbec není dobrý. Aha. Takže zkusíme ochromit tady tohodle teda, když už tady v tomhle jedeme. Find victory. Krásně to krytlo. Krásně to krytlo. Tak, teď bychom mohli tady ty dva.
mohl začít léčit tady pana Voltise, že ne? As the fiend falls, a faint hope blossoms. Je, tak to je ty vole, tak jakože teda vyplýtvá na tady tohle. OK. No proč ne? Tak jo, tak to hodím na něj. Tak zkusíme se vyléčit. Nádhera. Lidi, to nám fakt jde. Mám z toho trošku strach. Tak, hele, tyjo, vem si. Vzali jsme ty obazy, tak si klidu vem. Ještě neumřel. To je nechutné. Inkognito to jde do toho. Ups, povedlo se. Nevadí, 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 nevadí. Tak podívej se do baťušku. To bylo vlastně tady saxa, takže tady těch baťušků vždycky lze jako první, no. OK. Naše obvyklá skupinka. Tak zkusíme omráčení. Výborně. To není dobrý, ale to nevadí. Takže zkusíme tohle omráčit. Zkusíme na dotkova do barva. To prčic. Nesnáším tady tohle, nesnáším to. Krásně krytlo. Dobře. The slow death, unforeseen, unforgiven. MT, tak toto je hláška roku, tyjo. Toto je hláška roku. Evan napsal, obdivovatelka. Donaty neposíláš, rodidla si netrháš, pořád držkuješ a faninky nenávidíš. Co s tebe má? Presy. Radost. Lol. Není, zabijeme tady to velký, jo. Tyva, radši toho inkognita asi vylečíme, tyva, protože jo. Tak, teď už ho dobře pěkně, jo. Jup! Kvásný.
Tak, co to tady je? Tady je nějaké... Ale Saxo, koukni na to, vole. Rybí modla, vole. Ach jo, co na to říct. Takže vrátíme se zpátky. Tyve, nejeste tolik, tyve, já to jídlo potřebuji na vaše uzdravování, tyve, pak nic nebudete mět a to si dále, co budete dělat, tyve. Zase kolikní do baťušku. OK, kilko. Vezmeme si pochodeň. Cajk. Tady nic nebude. Tak. OK. Dál. Takže. Ale Bario, pokoupej se v té vodě, jo. Oh. Krásný, prožneme si a jdeme si zabojovat. Co tady bude? Překvapení, výborně. Tak. Zkusíme nadotkovat. Tak nic. Takže tady toho praštíme. O, oh, zabili jsme. Tak, zkusíme tady teda to. Tak aspoň ochromit bych prosil, jo? Tak taky. No, on dělá stres, ty vole, nechci stres, ty vole. Vlastně nedělá stres, jo, dobře. Takže vylečíme Voltise. Ne, toto je lečí. Vylečíme Voltise, sice jenom za 4, ale jako dobrý. No. Voltise nám jině bude krvácet, nevadí. Tak to taky není úplně dobrý. Au. Tak to bylo krásný. Tak ještě jednou zbráme. Tak zkusíme ho umít. Že nevidím důvod, proč by měl teďka v tomhle kole něco dělat. Opět vylečíme. Vylečíme opět Voltise. Praštíme tady toho kola. No. Vylečíme Páriu krytem, ty vole. A teďka inkognito na frajera prostě zabijeme. Jo. Tak se mě to líbí, tak to má být. Ježišmarja. Ty vole, Saxo, jako přestaň tady brát ty věci, ty vole, to je jako takový trapný, ty vole. Co už? Tak, Saxa se podívá na truhličky. Super. Saxo. Ne, nikomu to se vezme tohle. OK, a svěcenou vodu asi nechci. A 50 zlatáků taky nechci. Seru na to. Thank you.
Ty neměla jsi tam šát, ty jo. Okay, 25 letáků taky nechci. No piči. No. Takže omráčíme pistolníka, to by mohlo klapnout. No tak neklapne, dobře. Tak aspoň krvácení by mohlo klapnout. No, aspoň u jednoho. Tady to zkusíme praštit. Ty blábária, dobře. A tady to zkusíme omráčit. Výborně. Jo, jako když budu potřebovat, tak to určitě pořeším, no. Se na ramena prostě a utíct co nejdál. Takže kvůli to jedno probudnutí a máme to doma. A trifling victory, but a victory nonetheless. Takže vyhodíme tady ten protijed, prostě my už nebudeme potřebovat, jo? Tak a ještě potřebujeme, a teda, jo, to se takhle, a je to. No. Vzhledem k tomu, že předsouváme poslední boj. Že jsem to inkognita nechal vepředu, že? To asi byla chyba trošku. No, tak to se dá dělat. Co se dá dělat? Takže tady toho obráčíme. Tak neobráčíme, nevadí. Tady ty nadotkujeme. Taky nenadotkujeme. Dobře. Tak co kdybychom aspoň tohle praštili? Teď zkuste něco vy. Jsi nějak dostali na ulti se, ty vole. Hodně si dostali na ulti se. Ale nevadí. Zkusíme ho ochromit. Tyhle Mária si to dává dobře jako.
nedotkujeme. Aspoň jednoho, to je fér. Tak ho zkusíme odpromít. Musíme nadotkovat. Tohle povedlo se to, to je malý zázrak. Tak většinou do ty se ty přece začíná jako vidět vole bránu, nebo jak se to říká. Tak co teď? Hurá! Krásné, krásné, kritik. Kritik je to, co potřebujeme. Co to je? Poškození? Jo, tak si musíme odpromit. Výborně. A teď je prostě dokupeme jak fanoušci Sparty a Slavie. Zájemně chápeme. Precipitates a dizzying fall. Okay. Jo, my jsme na konci, takže už jako asi pochodně potřeba nebudeme, že jo? Tak, tady máme někde klíček. Okay, tak to si taky vezmeme. A máme to. No, za mě dobrý. At last, wholesome marine life can flourish. If indeed. Tyhle, získali jsme dokonce nějaký achievement, tyhle, to je krásný. Mám úplně strach. No.
Takže dobrý. Co pak si to tady píšete? Trojka. Hele lidi, víte, co vám řeknu? Máme studinku, která je trojka. Jo, máme Tomáše, který je trojka. A máme Stigura, který je trojka. Víte, co si myslím? Že když k ním přidáme Grgura, ty vole, Grgura, je to dobrý nápad přidávat Grgura, takhle, koho bychom tam, asi Skyver, ty vole, jako, Skyver to je řezač, ty vole, tak teďka nevím, ty vole. Musíme ještě, jo, pozor, studinka musí, jo, tohle ne. Učíme tohle. Tak. Léčení. Jo. Aleše, pravdu máš, ty vole, Aleše, ano. Stigur to bude držet, OK. Tady bude, ve dvojice bude Tomáš. A tady bude Aleš. A tím pádem je to úplně... Dotkuje toto. Jo. OK. Tohle je dobrý. Protože jako je čas jít na toho šmejda. Protože myslím si, že toto už máme.
Učit se byl Lenin, Emmet, Lenin. No nic lidi, myslím si, že... Máme tady takovou jako... Takovou jakože skupinku, která by... Která by mohla jako jít do toho... Zabít toho nekromanta, no. No. Tyhle, počkej, dopad máme Lukaleho. Tady mám Lukaleho. Lukale dostane čepicu. A ten už, Grigor už tohle má. Luci už tohle má, takže tady toto můžeme všechno prodat. Okay. Začínáme se dostávat mírně do plusu, teda jako jsme u toho. Otázka je, jestli mezi to Skyvera, tyva. Máme žádnou lehkou misi, že? Střední. No. Začne být legrace. No lidi, to je asi dneska všechno. Hele, držte mi palce na ty hosty a na ten páteční stream a uvidíme, jak to dopadne. V každém případě v pátek stream bude a je teda otázka, jestli bude prostě s hostem bez hosta, no ale tak jako necháme se překvapit, že tak jako co se hold nenaděláme nic, no. Takže to je asi tak všechno, no, tak jako Ovčáček jako určitě nebude hostem, no, to tě můžu bádě ujistit. Takže lidi, zatím se mějte a dobrou noc.